věcmi, protože se s vámi rozloučím jenom pomalu, ale nebudu tady sama, protože já jsem měla za úkol to tak jako lehce, Vánoce, jo, Krnov, tohle, tamto, ale teď přijde na scénu holka, co vás rozhodně dostane, co dostala i mě před 2 lety, když mi napsala nádhernou píseň, ze které potom vyšel duet, ten ještě dneska uslyšíte. Jak už bylo řečeno, stala se objevem roku, tohoto roku, a jmenuje se... Víte, jak se jmenuje? Já myslím, že si zaslouží přivítat, takže Elis! Co jsi zavala smažáči? Můj božátko. Prostě se smažákem na pódium musíme jít. Nemáme mikrofon? Máme. Máme mikrofon. Krásný večer. Máte se dobře? Jo! My se máme taky dobře. Jeden smažáček a jede to samo, že? Smažáček, já mám druhý teda. Protože já jsem šofér. Tak ale příště řídíš ty a já piju smažáček. To pravda, ona řídí, takže už nemůže pít. Takže kdybych si mě ještě vyzval na panáky, tak bohužel Eliška je dneska. Dneska piju se Marka. Dneska je za mě. Rozloučím se s vámi nebo tak trošku z písní, která má název At Last. Což tak nějak znamená naposledy, ale naposledy se dneska nevidíme. Takže si to rozdělíme, improvizace, jak říkáme, určitě jsme se to v autě, takže doufáme, že se vám to bude líbit. Máte se dobře? Ano! Je vám taky taková